Ahoj lidi, takže zdravím u dalšího videa z Lugar de Bikeso. To je tam, kde jsem byl v tom minulém videu, akorát jsem dekonce do auta a zastal na tom parkovišti, o kterém jsem vám vyprávěl. Zrovna je pátek 19. 4 odpoledne, teplota je 26 stupňů. Já vyrážím do Ribeiry Brávy, kde se projdu pěšky a ukážu vám Ribeiru Brávu, jak vypadá dnes. Mám to tam autem asi tak 3 minutky a pojedu bokem podél oceánu, nepojedu tunelem, takže uvidíte takovou zajímavou cestu na příjezd. Takže se uvidíme pěšky v Ribeiře Brávě až za parku, tak si to užijte. Srovnám trošku ještě kameru a jedem. Schválně jsem zastavil tady na tom parkovišťátku, abyste viděli, jak vypadá to parkovišťátko, o kterém jsem mluvil, že se tady dá zastavit a jít tady normálně bez problémů takovou širokou cestou dolů k těm opuštěným bazénům. Ale já jsem zastavil tam, kde jsem zvyklý, kde prostě nikdo nebejvá. Já mám rád takový ty místa, kde se nepohybuje moc lidí. Tady to parkoviště bývá velice často přeplněný. Přivřu trochu okna, nefouká do mikrofonu. Ještě jednou zopaku, říkal jsem to v minulém videu, to Lugar de Bikeso leží mezi Ponta do Sol a Ribeirou Brávou. Je to opravdu malinká vesnička. Spadá pod Ribeiru Brávu. Teď projdeme fakt kratoučký tunel a pak už jdeme podél oceánu a parkuju hned na začátku Ribeiry Brávy. Tam mám taky místo, kde se dá zaparkovat zadarmo, jinak je to parkoviště placený. Tak pokud bude volný, tak vám to ukážu. Jinak v tom videu minulým v tom s těma bazénkama, tak to byl můj kamarád, ten rybář. To je kluk, co natáčí na TikTok a je z Polska. Takže vtipný. Takže jsme tam ještě pokecali. Ten za mnou chodili na letiště, když jsem dřív vysílal z letiště na Madejře, ty letecký videa, ty livey, tak on tam za mnou chodil. Takže ty, co koukali na moje letecký videa, na můj letecký kanál, tak ho tam mockrát viděli za kamerou. Já jsem mu tam ukazoval tohle kluka. A to je ona, to je ta cesta podél oceánu. Je hrozně pěkná. To mám rád, tady je krásně udělaný ten chodník, takže tady občas jezdí lidi třeba na bruslích nebo na koloběžkách. A hodně tady běhají. Je to takový fajn místo. Pofukuje tady krásně u oceánu a dá se tady nádherně bez tím běhat. Takže uvidíte něco zajímavého. Takže doufám, že vám ukážu v každém videu něco zajímavého, jinak by ty videa byly k ničemu. Stáhnu okna. Ale na kole. No, paráda. Jinak tady ta cesta nebývá vždycky otevřená, někdy ji zavřou a nedá se tady projet, jo. Takže máte dneska štěstí, je otevřená. Tady to jsou takové nalevo odbočky vždycky do tunelu, to jsou nějaký nouzové výjezdy. Kdyby se tam něco dělo, tak vás takhle tím z toho tunelu pustějí a můžete utíct takhle do boku. No, už jsme v Ribeiře Brávě, tady už budu parkovat. Tady uvidíte takový velký parkoviště dole, který je bohužel placený, ale já tam mám zdarma místečko, který je volný. Takže paráda. Tak. Zatočíme kolem parkovacích hodin. Parkovací hodiny.
když se podíváte vpravo nahoře, máte konec placený zóny na tom, na té betonové zdi. Jo. Takže já to postavím jako ten Portugalec přede mnou s tím stříbrným autem, protože je tady dost široký průjev. Je tady víc jak 3 metry. No a je to. Mám parkovací místo zdarma. Takhle si tady couvnu. A nikdo mi nic nemůže říct. Protože neporušu vůbec nic. Tak jo, takže se uvidíme pěšky venku z auta. Zatím. Vám ukážu tu ceduli. Jak jsem u ní byl v autě. Tady je. Jsme krásně za ní. Konec placené zóny. Takže takovýhle vychytávky. Co tady dají dělat na Madejře. Občas. Bude tady fiče, protože jdu samozřejmě hnedka vedle oceánu. Takže to chvíli budete slyšet v těch mikrofonech. Ale jakmile vylezu do města, tak tam vítr nebude a bude tam krásný ticho. Takže teď vám ukážu tady pláž. Jsou tam lidi, je tady plno lidí, tam mají písečnou pláž udělanou, až to otočím tu kameru. A v tom místě, kde jsou ty kameny, kde je ta kamenná pláž, tak tam jsou krásný slunečníky udělaný takový z přírodních materiálů ze slámy. Takže ukazuju, otáčím kameru, užijte si to. Tady takhle na té olivě je nádherně vidět, jak fouká vítr. A zkuste si schválně představit, kolik v Čechách stojí takováhle oliva. A těch je tady všude, rostou tady úplně planě i po lesích. Mraky. Takže to je sranda. Lidi se slunějí, je krásně, tam se hraje fotbal na písčitý pláži. To udělám asi náhledovku. A to by se vám mohlo jako náhledák líbit. To je docela pěkné. A možná, že tam pak půjdu dolů, že vám ukážu tamhle ten bazének a projdu třeba tou restaurací. Jak tady nahoře, tam taky půjdu, jak je ten kamenej, jakoby, no to je parkoviště, taky kamenný parkoviště, tak nad ním je restaurace, ta hezká. Tak to vám taky ukážu. A dolů asi nepůjdu, já tady vlezu jenom na trávník a ukážu vám to také ze zhora, ten bazének s tou pláží, to bude stačit. Na těch palmách, jak je vidět, tak pičí. Ale je teplo. Vlajka roztrhaná větve. To se tady občas stane. Tak jo, já to vemu přes to parkoviště tady nahoru, abych vám ukázal tu restauraci. Tam se dá taky parkovat, sice je tam žlutá čára na silnici, ale pokuty tam nedávají. Tak už
nám tady vyhrávají mladí. Tak to bude neplacené video od YouTube, protože už tady mám 100% copyright na muziku v tuhle chvíli. Ale to nevadí. Projdem to pro vás. Oni stejně za ty reklamy dávají kulový. Stejně se to nevyplatí dělat. Člověk to musí mít rád, aby to dělal. Mě ten střih baví. Takhle se občas někam dostanu, mě to donutí někam jít. A pak mě baví prostě na tom počítači to stříhat a něco na tom řešit. A pak mít nějaký výsledek, který se třeba i někomu líbí. Docela fajn. Já ještě mám takovou malou historii vlastně. Se můžu pak zpětně koukat na svůj vlastní kanál, co jsem kde zažil a prožil. To je taky dobrý. Tamhle pěkný kostel. Zrovna je otevřený. Takže tam s váma asi taky zajdu. Ten vám ukážu zevnitř. Protože ten je moc pěkný. Tady ta restaurace je asi tak rok zrekonstruovaná. Ona byla teda pěkná i předtím, ale vzal jí nějaký nový majitel a udělal ještě líp. Tahle asfaltka ta se taky dělala asi před rokem. Nová. Ta vede nahoru na hřbitov. Ten takový malý hřbitov. A pak se tam dá horem dojet až do Kaňaš. Postupně. Že člověk nemusí těma tunelama, může to vyvést takhle přes ty hory tam. Tady jsou taky všude placené parkoviště. Podél téhle cesty, všude jak stojí ty auta, tak je to všechno placené. Tady už prostě se platí úplně za všechno, jako snad v celé Evropě. Vzduch je zatím zdarma, ještě se tady dá dýchat zadarmo. A po oceánu se taky člověk může vykoupat zdarma, pokud nejde do Porto Moniz, do bazénku, kde se za to platí. Ale ne všude, tam se platí jenom na jedné polovině a druhá je zdarma, to vám taky někdy ukážu. Dětské hřiště s gumovým povrchem. A dneska budete mít štěstí, dneska je tamhle otevřený vchod, koukám. To je nějaká státní instituce, já se to nepamatuju, co tam dělají na tom úřadě. Ale oni to nemají vždycky otevřený. Oni to odevírají pouze někdy, ale já to první obejdu, takhle dokola, tady doleva, abyste viděli jako i trošku ty uličky. Pak vemu ten otevřený park, pak vemu kostel a pak se projdeme ještě dál tou Ribeirou brávou, až zase zpátky k oceánu. Takže já to zase otočím tu kameru, ať vidíte aspoň ty boční uličky nějaké. Tady nalevo je hodně stínů a napravo hodně slunce. Tak jsem zvědavý, jak si s tím ten dílok poradí, ten desetibitový, jak to bude prokreslený. Počítám, že dobře, jsem na to zvědavý. Jinak je tady spousta všude taterských takových těch míst, kde vás potetujou. Oni tady tím žijou, tady jsou potetovaní skoro všichni. Takže jestli někdo má rád tetování, tak to Madeira je zrovna perfektní místo
na tetování. Je tady spousty barbershopů a někdy v těch barbershopech rovnou tetujou. Já teda nemám na sobě nic. Já jsem asi nějaký divný. Takže tak. Ani piercing, no, ani naušnice. A jsem asi z nějaký jiný doby. No. Takže tak. Ale ten, kdo to má rád, tak si to tady užije. Kavárníček taky otevřený spoustu všude, restaurací. To tady na Madejře žije. Jestli člověk tady vždycky něco najde, buď na slunci nebo ve stínu, ale je tady všude spousta. Ovoce, zelenina taky, to je všude. Tady je nějaký malá, trošku zeleniny pohozeno taky. Na prodej. Koukneme na ceny. Tak vidíte, co to stojí. Banány 0,80 euro, no. Jabka 1,75. Hrušky 2,84. Pomeranče, euro pade. Další jabka. Citrony. Ale citrony za euro 45, já se musím smát, jo. To je tady na každém stromě, to si normálně můžete všude i natrhat, jako jo. Protože člověk ani nemusí kupovat toto, jo. Banánů je plná, Madeira, citronů taky, pomerančů taky. No je to vtipný. A je to pro turisty. Nejlepší nákupy se dělají u silnic. Oni ty místní farmáři si často sednou k silnici, přijdou tam nějakým svým pikápkem nebo osobním vozem a rozloží si to tam prostě na zem, v bedínkách. A koupíte to tam za zlomek cen. Koupíte celou igelitku za 5 euro. A ne, prostě. Tady je to ještě dobrý cenově, tady ještě byste si něco koupili za 5 euro, ale třeba v tom Funchal, že jo, v tom marketu, co tam je vyhlášený na to ovoce, tak tam je to pásno. Tak tam byste si koupili dva pomeranče za 5 euro. No. Takže člověk nesmí být zbrklej a musí se kouknout kolem sebe na tu cenu. No tady ten park, ten je moc pěkný. Ten se mi líbí. Tady mají poházený takový motory a takovýto věci z trávníku. Je docela vtipný, to vám ukážu, k tomu dojdem. A jak je bude hodně stínu vzadu a já jdu skrz slunce. Nějaký zajímavý, co tu kameru co s tím udělá, jakou bude mít ten dynamický rozsah. Tady to není otevřený vždycky, vůbec to nemusíte chytnout, když sem přijete třeba na týden, tak to klidně týden bude zavřený a vůbec se to nepodíváte. Takže takový zajímavý místo, zrovna jsme ho chytli otevřený. Tam leží kotva na zemi. Pak vám ukážu ten motor z nákladňáku. No teda nemusí být z nákladňáku, může být z lodi, že to je všude stejný. Vypadá to jak nějaký Volvo. Takhle vypadaly volva. Ještě vám ukážu pěstí zvony. Jsou pěkný. Tak půjdem do kostela kouknout. Ten je kousek. No a tady nefouká, tady jste vevnitř, že jo, v tom městě tak tady nefouká, nebo lehonce, ale žádný víte, krásný ty zóny, krásný.
nechci šlapat po trávníku. Ono by jim to asi nevadilo, ale když tam nepůjdu. Jinak slunce. Takhle vypadá slunce. Teď tam v Čechách sekund máte docela zimu. Tak se koukněte na slunce. Myslím, že tam máte teko nulu dokonce. A tady máme 27. Podobný. Jenom o pár stupňů. To o 26 stupňů nebo o 25 rozdíl. A tím se nikomu nesmíru, to jenom konstatuju. Abyste si nemysleli, že jsem škodolibý. Jo, ale už jsme u kostela, tak vám ukážu kostel. A slunce k vám dorazí. Určitě brzy. Tam bylo, to zahlídli. A myslím, že přijde brzo i do Čech. Tak jdem do kostela. Párde. Zrovna se vidí asi nějakou výstavbu, co se mohla vůbec. Blbej, čo? Není se tady taky často dělají svatby v tomhle kostele. Ten kostel ten nádherně vždycky zvoní. Dokonce na něm občas hraju takovou jako melodii. Je to není jenom bim bam, ale je tam i nějaká vždycky melodie, kterou zahrajou. V nějakých mých videích je to k slyšení. Až tam někdy půjdu třeba kolem tý 12. hodiny, když bimbaj, tak to uslyšíte. Dneska jsem tady už pozdě. Ale rozpadlej barák, vevnitř už nemá nic, to už jenom obvodový zdivo. Taky bouřit, ej, bořit a něco dělat novýho, no. Jo, ještě tam mohu říct takovou zajímavost, když vidím ty zbořený domy. Tady je hrozně velká vlhkost na tom ostrově. A zároveň tady vítá trošku i ta sůl v tom vzduchu, jo. Když jste třeba blízko oceánu, když máte barák jako velice nízko, třeba do 200 metrů, jo. Tak jak se nese ty malinký kapičky občas, když je bouřka nebo něco větrem, tak jak si koupíte cokoliv, co je železný, tak budete mít zarazit jako prase. Veškerý nářadí. Když si postavíte motorku na dvorek, na zahradu, baráku, tak vám zreznou normálně ty vidle nerezový. Udělali se na nich takový tečky všude, rezavý, jo. Takže bacha na to, když tady budete na tom ostrově třeba jednou žít, tak se zkuste vyvarovat čemukoliv, co je nerezový. Snažit se vybírat předměty, které nejsou ze železa. Pokud to jenom tak trošku lze, anebo hodně natírat nějakou barvou, která to ochrání. Protože jinak vám to zrezne hned. Suvenýry. Teplý ponožky, no. To potřebujete na 27 stupňů, to je jasný. Jedni, že z toho dojdete domů, ne? Takovýhle oteplený boty. Tradiční čepičky. Tam hrajou karty, starý Portugalci. Je to trošku drzý je natáčet, ale já už jsem je několikrát natáčel. Tak třeba mi přes hubu nedají.
Zatím ještě nevynadali, takže tam zajdu, ukážu vám, jak hrajou karty, projdu kolem nich. Zkusím je pozdravit, třeba nebo nestaň. Oni vždycky nekoukají, když jdu. Oni dělají jako, že mě nevidí, že jsem průhledný, to je taky dobrý. Boa tarde, amigos. Boa tarde. No karty, no karty today. Tak mě nezbyli, dopadlo to dobře. A dneska nehráli karty. Dneska hráli domino. A mé vyhlídka nahoře. Ale tam se mi už nechce. A pak se tam dá projít skrz tu skálu. Tam je takový malý přístav. A tam se mi už taky nechce. To už je takový jako zapadlý místo, kde skoro byste nic neviděli. Už jsem to párkrát natočil. Možná tam někdy zase půjdu, ale teďko ne. Tady staví něco nového, vůbec nevím, co to bude. Vypadá to jako sádky na ryby. Jak na to pak dají ty sítě, navlíknou, to bude plout ve vzduchu. Asi jo, asi to budou sádky na ryby. Asi to nějak tady ty postavy je pak to naloží na lodě. A vypadá to tak. A je to taková nejhezčí ulička, ty ryby brávy, kde se něco děje. A ještě pak takhle za rohem, když se odsud jde. To je vždycky navěšený dekoracem, a když je jakákoliv příležitost. Oni ty Madejřani si docela potrpějí na ty výzdoby, to mají rádi. Takže celoročně je tu něco vidět. Já vám to určitě natočím, až budou nějaký akce a ji okomentuju. Ale jestli jste nedočkaví, chcete vidět nějaký natočený akce na Madejře, tak projděte mým kanálem videama, no. Objevíte to tam. Je to tam moc krát. Já myslím, že jsem tady na Madejře natoural asi tak nějak roka půl. Myslím, že to točím ty videa postupně. Sice kanál mám díl, ale zhruba roka půl to chodím. Třeba jednou denně, nebo jednou v obden, jak se mi chce. Já jsem to taky odpauzoval, tenhle kanál, dvakrát. Jednou kvůli letadlům, že mě bavilo natáčet ty letadla. Ale tam jsem nakonec skončil. A pak jsem ho odpískal po druhý, protože mě to nebavilo v té angličtině. Není to můj rodný jazyk a bylo takový nekomfortní, nebyl jsem schopen nic říct, jako by se vyjádřit, že se tady na ostrově domluvím, ale ono je rozdíl se domluvit a vyjádřit ke všemu, co chcete, jo. To je velký rozdíl. A jelikož mě angličtina neživí, jakože bych někde seděl v práci na kolech a jako celosvětově hovořil, tak to samozřejmě nemám natrénovaný a je to pro mě nekomfortní. Takže jsem se vrátil do své komfortní zóny, abych vám k tomu mohl něco říkat. Což asi Češi ocenějí a Slováci. No a ty, co mě znali, co mluvili anglickým jazykem a občas jim říkal něco anglicky, tak už mě psali, že je to škoda, že nemluvím anglicky, a abych dal aspoň titulky, no. Jenže bohužel YouTube to neumí z českého jazyka automaticky vytvářet titulky, takže bohužel tyhle ty lidi jsou jakom odřízlí a musí jenom koukat. A tak já jsem taky dřív chodil jenom bez mluvení, natáčel, takže já myslím, že to zvládnu. Hola. Pívečko si dávaj. Jo, pívečko to tady mají dobrý. Já teda nepiju. Momentálně, možná, že třeba někdy zase začnu, ale asi ne. Nechce se mi. Ale nikdy neříkej nikdy, jak to říká. Tak tady mají korála. Já můžu doporučit korál, protože ten korál, ten dělal český sládek z Plzně. Ten dělá sládka v korálu. Je taková zajímavost. Můžete si na Madejře dát portugalský pivo s
který dělá český sládek. No a tady už zase fičí jako kráva. No. Takže jo, takže to už jste viděli, já to tady asi otočím na sebe. Takhle se rozloučím, zamávám vám a uvidíme se u dalšího videa. Zase vymyslím nějakou novou procházku. Takže ahoj, zdravím všechny fanoušky tohoto kanálu a díky za like. Ahoj.